dolní astrál, nápady a programování. Mary Svaru. Nižší astrál je přímým odrazem hmotného světa. Je pouze nižší ve frekvenci a ne v místě. Není lokalizován pod hmotným světem jako v podzemí, jak jej mnozí popisovali. Je propletený uvnitř a v hmotném světě, nebo naopak a sdílí stejný prostor, ale v jiné existenciální frekvenci. To, co každý člověk může vidět a vnímat, závisí pouze na jeho mysli a na myšlenkách, které v ní drží, protože myšlenky jsou frekvence a pokud se opakují a jsou dostatečně silné, nakonec budou diktovat průměrnou frekvenci a vibrace subjektu. Vaše myšlenky, Určují vaši náladu. Cokoliv si myslíte, přiměje vás vibrovat podle vibrací této myšlenky, což vytvoří vaši osobní frekvenci a to zase určí svět, ve kterém žijete, protože můžete vnímat pouze to, co je ve vašem vědomém vědomí. Nebo Něco může být přímo před vámi, ale pokud vám chybí kontext a potřebná data k interpretaci toho, co je před vámi, buď to vůbec neuvidíte, nebo to, co vnímáte, budete interpretovat jako něco jiného, respektive něco jiného, a to odpovídá vašim myšlenkám a datům, která je podporují. A ne tomu, jak to ve skutečnosti je. Musíte mít základnu dat a mít zkušenosti, abyste byli schopni interpretovat to, co vnímáte, abyste byli schopni rozeznat, co je před vámi, a to může být předmět situace nebo složité chování, které někdo jiný předvádí nebo ukazuje. Všechny ostatní říše jsou přímo tam jedna přes druhou, to je metafyzická interpretace principu nelokality, kde v éteru není žádná vzdálenost a žádné místo, a je to jen zavazadlo kontext data, a jak je interpretován, což určí, co každý jedinec uvidí a bude vnímat, tedy žít. A proto je vnější svět pouze odrazem toho, kým je každý člověk uvnitř a jeho vibrací. Takže je to vaše mysl a vaše nápady a nepolapitelná omezení vašich fyzických smyslů, které vás udržují v pozorování pouze hmotného světa a ničeho jiného. A to je důvod, proč v okamžiku smrti, kdy se tyto smysly vypnou, subjekt najednou začne vidět jiné říše, ty, které tam vždy byly? Cokoliv subjekt uvidí a bude vnímat, jakmile překročí tělesný senzorický filtr, je přímým výsledkem frekvence a vibrací každého člověka. Proto myšlenky a vibrace každého subjektu v životě určují, co uvidí a bude žít, jakmile odejdou. To je další důvod, proč těžká entita parazitovaná v médiích a zábavním průmyslu tak silně prosazuje temné myšlenky, obrazy a chování. To je důvod, proč média neustále tlačí obrazy démonů, monster, ošklivých míst, ničení, bolesti a zoufalství. Je to vidět na videoklipech a choreografiích, které stále častěji ukazují démony, oběti a tak dále. A můžete to vidět i ve filmech, které běžně ukazují postapokalyptické scénáře a co je ještě horší, většina dnešních filmů vždy zahrnuje něco satanského děje, rituály a extrémně ošklivé entity všeho druhu. Jak vidím věci, toto má vést lidské vnímání k tomu, aby si takové věci uvědomovali, aby se staly jejich realitou, tou, kterou přijímají jako normální. A protože živí mají tak silné spojení se zdrojem, to je to, co projeví pro sebe a také pro entity, které tlačí všechny ty agendy do pozadí prostřednictvím svých organických portálů, prostřednictvím lidí, kteří pro ně a jejich zájmy vědomně nebo nevědomně pracují. Tak můžeme vidět, jak média vedou vnímání populace, programují je, aby viděli všechny satanské a destruktivní věci jako normální, jako součást jejich životu, a proto soustředují projevující sílu těchto duší a celého kolektivního nevědomí k manifestaci temných entit, nižší astrální potřeby, tužeb a přání. To je důvod, proč lidé u moci politici a vůdci médií, ti, kteří diktují, co se musí předávat veřejnosti a jaké druhy filmových témat a námětů se musí vytvářet, tak silně parazitují, protože tak tyto nižší astrální entity co nejefektivněji kontrolují a profitují ze světa živých, vedení a vykořišťování lidské populace. To je důvod, proč média neustále tlačí a přenášejí špatné zprávy, většinou značně přehnané, aby vyvolali co nejvíce reakcí a mechanismu strachu a přežití v široké veřejnosti? To je způsob, jakým archonti, kteří jsou vládci podsvětí, ovládají mnoho lidí, co nejvíce lidí, takže když přejdou dál, to, co bude v jejich vědomí, budou koncepty, Myšlenky a nápady, které démoni chtějí, aby ty duše měly, všechny ty temné a ošklivé, proto diktují osobní frekvenci a celkovou náladu duše. Protože vše, co tato duše může vnímat, je to, co do ní bylo naprogramováno, takže v jejím vědomí jsou všechny ty temné představy a plány pro ní realitou. V kombinaci se silnou kontrolou mysli a programováním, které titíž archonti diktovali těm duším pomocí jejich náboženství a všech institucí všeho druhu, kontrolují informace obecně a vše, co bude považováno za pravdu. To způsobí, že duše bude schopna vidět pouze realitu, kterou ji nadiktovali archonti, takže se duše projeví a bude žít přesně to, co ti to vláci chtějí, aby žila. Proto bude duše reinkarnována do fyzičnosti a za přesných podmínek a zákonů, kterými archonti chtějí, aby se řídili a tyto duše budou tyto příkazy následovat dobrovolně, protože neznají žádnou jinou realitu a proto nemohou vědět lépe. Duše není uvězněna v Metrixu na zemi. Je tam dobrovolně a bude tam žít a prožívat jen to, co bude podle její frekvence a celkové vibrace. Země je školou pro duše, aby se mohly naučit manipulovat s energií, emocemi a jejich projevovací silou. Tento archonský problém je hluboký, protože je zkouškou, kterou musí duše překonat. Ve chvíli, kdy duše zjistí, jak to všechno funguje. Archonti ztratí sevření a zuby, protože už nemohou manipulovat s vnímáním a vibrací této silné a vědomé duše. Duše v jednotném čísle a kolektivním nevědomí v mnoha duších projevují nižší astrál a démony a archonty v něm, kteří na oplátku manipulují všechny tyto duše, aby jich projevili více, zasahují do nich, aby se udrželi v existenci. Duše projevují své strachy a tyto strachy se formují jako démoni a archonti, kteří na oplátku manipulují tyto duše tak, aby měli více stejných strachů, které projevují tyto démony a archonty a těmi mohou být fyzické entity nebo energie. Tento začarovaný kruh je přerušen pouze tehdy, když si duše uvědomí, že existuje, pak vstoupí do své síly a začne přebírat kontrolu nad svým životem a celkově nad tím, co si myslí a dělá. Uvědomte si, že můžete být zmanipulováni k tomu, abyste se báli a projevovali ošklivé věci pro sebe a zvolili si lepší cestu plnou lásky a zlepšení, porazit archonty a učinit z vás světelnou bytost, která na zemi projevuje a přenáší vyšší a pozitivnější vibrace. Démoni a archonti jsou výsledkem lidského strachu a dokonce i jejich fyzický vzhled je také výsledkem této lidské představivosti, protože nabývají jakékoliv podoby, která je pro jejich účely nejvhodnější. Obrazy dňáblů, démonů a archonů, které všude vidíte, vypadají tak, jak vypadají, ale mění se s vnímáním osoby. Nebo skupiny lidí, která je projevuje jako egregor. Nenechte je ovládat váš život svým strachem a svými triky mysli. Existují, protože jste z nich udělali své osobní démony, jak mnozí říkají. Vy jste ten, kdo má možnost volby, a vy jste ten, kdo má silné spojení se zdrojem. Ovládáte je, vytváříte je tím, že se vzdáváte své moci. Nikdy se jich nebojte, protože to je živý. Podívejte se jim do očí bez ohledu na to, jak hrozně se na vás mohou dívat. To je činí bezmocnými a rozpouští se zpět v temných éterech noci. Ale dejte si pozor na démony a archonty, kteří používají živé organické portály na ty, kteří vypadají jako ostatní lidé, protože skrze ně mohou manipulovat hmotou a proto by se k vám mohli dostat, pokud snížíte ostražitost. Můžete je také ovládat tím, že se nestanete v souladu s jejich zájmy. Nedotknutelnými se můžete stát tím, že nebudete vyhovovat jejich pokušení konzumovat nemocný a zdegenerovaný obsah a nebudete jednat způsobem, který by odpovídal způsobu, jakým by jednal démon. Můžete ovládat, kým chcete být, kým jste a kým budete, a tím, že se rozhodnete nebýt démonem, stanete se opakem. A nejste s nimi ani pro ně srovnatelní. Jste nad nimi. Pokud se nechováte jako démon, nemohou vás démoni manipulovat. Démon je tvůj odraz. Je to vaše stránka, vaše temná stránka, váš produkt. Vy rozhodujete o tom, co vyrábíte, rozhodujete o tom, co žijete a prožíváte. Nebraňte se mít temnou stránku, poučit se z toho a překonat to. Použijte svou temnou stránku, abyste byli schopni rozeznat opak a poučit se z ní, abyste neopakovali stejné chyby. Nezabývejte se svou temnou stránkou a nevyčítejte si, že ji máte. Pamatujte, že jde o odkaz na bázi duality, takže můžete vidět i opak čemu se bráníte, přetrvává. Pamatujte, že jak temnota stoupá, je dobré se s ní vyrovnávat. Jak řekla Sofia Svaru, skutečná síla a skutečná zásluha světelné bytosti je také vědomí, že je to také démon, ale dobrovolně a vědomně se rozhodla být světelnou bytostí. Jedno definuje druhé, ale nemusíte být oba ty jsi mocný stvořitel, ne démon. Vyberte si svou cestu moudře.